tady obvykle začínám od pondělí do pátku, krátce před tou 6. hodinou. Pětkrát týdně začínám tady, v sobotu se začíná na Podolí, na 50. Ten trénink má hodinu a půl a je to různé, no, záleží na tom, v jaké části zrovna přípravy se nacházíme. Takže je to takové zhruba od 4 km až po těch 6. No. Myslím, že takových 95% těch lidí jsou plavci Bohemians, jenom já a Aneta Grabmillerová jsme tady jako triatlonisti a přidáváme se k ním. Tak jsem rád, že to mám dneska za sebou. Bylo to takové volnější, tak to vůbec neutíkalo. Vyrážím na krev do Stromovky. Povinně to máme jednou za rok při prohlídce vlastně na začátku sezóny, kdy podepisujeme tady na Centru sportu Ministerstva vnitra smlouvu. Ale já chodím častěji, protože je potřeba třeba pro francouzskou ligu, kde závodím, je potřeba mít odběr krve dvakrát ročně. A samozřejmě pro trenéra je to důležité, že třeba po soustředění nebo po nějakém bloku těžkých tréninků, tak se dělá rozbor krve, aby se vědělo, co je špatně nebo co je naopak dobře. Je to vlastně od různých hematokrytů, hemoglobinu až vlastně po ten biochemický rozbor, takže záleží na tom, co je zrovna potřeba. Například po tom soustředění mi to ukáže, jestli jak dlouhý je potřeba odpočinek a jestli jsme náhodou něco nepřetáhli, nebo naopak, jestli jsem se neflákal, tak to se snad nestává. Jako ne, že bych se na to musel dívat, ale nemám s tím žádný problém, ještě se mi nestalo, že bych omdlel nebo něco podobného. Dobrý den. Takže po odběru krve ještě následuje vyšetření echo srdce kvůli účastí ve francouzské lize. Takže tady jsou potvrzení. Super. Vyšetření. Děkuji vám moc. Děkuji. Naschledanou. Vítejte u mě doma. Konečně jsem se dostal po odběrech a po vyšetření domů. Byl jsem kvůli tomu nalačno, takže dostal jsem z toho docela ukrutný hlad. A hurá na snídani. Není toho času tak moc do dalšího tréninku, takže to byla taková rychlovka. Ovesná kaše už předpřipravená, která se zalije jenom horkou vodou. A k tomu jahody. Já snídám tak podle chuti, nemám připravené, co si dám nebo ne. Někdy je chuť na slané, někdy na sladké. Jenom před tím plaváním obvykle snídám většinou to samé, ale to dneska kvůli tomu odběru nešlo, dneska jsem šel plavat na lečno. Tohle je taková moje občasná relaxace, kdy mi zbyde trošku času, tak i doma si zahraju, ale jinak je to hlavně do letadla, kdy člověk letí 10 hodin někam na závody nebo na soustředění, tak není co moc dělat, takže tímhle si krátím čas a trošku si i nabíjím. A většinou jsou to takové nějaké akční hry, do kterých se člověk dokáže zažrát a ten čas mu rychle uteče, no, takže teďka je to taková střílečka ve městě. Tak teď nastává druhá tréninková fáze dneska, jedeme do obory Hvězda, kde mě čeká takový lehčí výkluz dneska. Díky tomu odběru krve to nemám žádné těžké tréninky, aby se to tělo z toho zpamatovalo, takže se tam jenom tak jako dneska proběhnu. Třikrát týdně se tady zhruba dostanu, chodím sem takové ty delší běhy. To, co je rychlejší, to, co je intenzita, tak chodím většinou buď na dráze nebo po tvrdém povrchu někde po rovině, nějaké cyklostezky a podobně. Tady opravdu chodím takové ty běhy od 15 km nahoru, když se to tady pěkně dá vykroužit po měkkém a to se mi líbí. S Janem Čelůstkou už jsme byli na plavání, na běhu a aby byl triatlonový trénink kompletní, musíme vyrazit ještě na cyklistiku. Mám zhruba 5 dní v týdnu, kdy dělám vlastně všechny 3 ty disciplíny, takže 5x týdně jsem na kole a ty tréninky jsou různé, záleží na co je to zrovna zaměřené. Občas je to jenom 40 km švih, kdy jedu vytočit nohy po předchozích dvou fázích. Jindy, jako třeba včera, je to trénink s cyklistama, kdy na tom kole sedím 4 hodiny a je to 120 km, takže opravdu záleží na té fázi přípravy a na tom, co je zrovna potřeba odtrénovat. Já mám ty 3 disciplíny docela vyrovnané, takže v tréninku žádný z těch 3 sportů nepreferujeme. Ale co se týče takové oblíbenosti, tak ty cyklistické tréninky jsou asi nejzajímavější. Člověk je na tom kole takový nejrychlejší, obsáhne širší okolí a víc toho vidí, no, než v bazéně pouze od stěny ke stěně a dívá se do kachliček. Tak to kolo je v tomhle takové daleko lepší.
Můj dnešní tréninkový den je u konce. Děkuju, že jste ho strávili se mnou a doufám, že s většinou z vás bych se mohl potkat třeba v létě na nějakém triatlonu. Na shledanou.